já díky festivalu Kremnické gegy jsem byl poprvé v Kremnici před 2 lety, už to vlastně, že? A já viděl, že to je starý město slovenské, ale že je tak krásně starý, jak tak krásný jsem netušil, to jsem se dověděl, když jsem tam přijel, tak jsem to celý prohlídl samozřejmě. A překvapila mě ještě další věc, jak je to obrovský festival, že tam bylo takových souborů, nejen třeba od nás, ale i z ciziny. A takže netušil jsem, že ten festival má tak velkou tradici. A my jsme tam měli představení, hráli jsme tam hru Brat Káprkna, to je Goldflamová hra, a Goldflam to napsal i režíroval. Je to hra z divadelního prostředí, je to hra o hercích, takže se tam velice hodilo. A my jsme tuto hru poprvé vlastně hráli ve stanu. To byl obrovský stan, kde se to představení konalo, ale musím říct, že ty lidi byli tak skvělí. A víte proč? Protože to byli vlastně divadelníci, takže lidi věděli, o co tam v představení jde, jak se herci tváří, když mají malou roli, když mají velkou roli. A okamžitě vcítili se do života režiséra, herce a inspicienta, všech těch postav, který v té krásné Goldflamově hře vystupují. Takže pro mě byl to krásný, příjemný zážitek, ještě jsme zažili hezký počasí, takže na to vzpomínám s velkým zalíbením. Takhle asi.